2018. Doufám, že se podaří vybrat 14 a 20 v budoucnu. Uvidíme večer. Je subota, ty koně tam má, krásně to hoře, ty žrabe. Já nic nevidím, jak jedou. A ty si zahorávají poslední brázdu, tak uvidíme, jak to jedou. Takhle neuvidíme, natáčí ty traktory. Natáčí je. Tam je ten prel. Tam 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 pr